Ideme si odpaliť moju domácu petardu efektovú. Sú tady s kamarádem. Ideme sa kouknout, jak vypadá. Vyráběl jsem ju 1,5 hodiny. Tak ideme na to. Horí. Pomaličky horí. To než dojde až sem někde do prostředka, tak tam je až ta výplň. Tak to ještě zapálíme trošku tému. Můžeme. Pálí to. Vydržíme chvilku. Ne tak moc. To prerazí to. Tu pásku. Musíme lidi... Aha, vidíte, tam to je. Vnútri, ale to nechytlo. To popálilo, ale nevadí. Ale dobrý oheň. Ne, už tak neplýtvaj tím. Že by? Že by? Iskričky to vyhadzuje. Počítaj mě. Už to vnútri horí dávno. Už to vnútri horí. Taká to moja efektová petarda. Takhle teplúčko tady máme. Tak toto je dobrá petarda. Vzpomínku na ňu. Za chvilku asi prestane horet. To s tím nerob. Tam mám bude mít málo na petardy. Takáto pěkná efektová petarda, lidi. Pěkný oheň. Co zasíná. Pěkně se z toho dýmí dymovnica. Je. Yes, pojď hor. Jak to je tam vnútri, dívaj. Nechaj. Kov ty sírky tam. Ne, uhni z palicu. Tam to vidíte. Nechaj. Ale nechaj. To uhasil. Nevadí. Dobre lidičky, tak to bylo všetko a čaute.